Jako strašně rád bych uklidil ten mrdník, ale bohužel minus 7 se na tom trošku podepsalo. Takže to vypadá, že prostě neuklidím. Máme tady jenom kostku ledu. Ideál. Pokud jsme ještě u výbavy u tohoto vozu, tak jsou tu označovače pražské. Protože to částečně jezdilo, když se podíváte, máte to naopak sice, ale MHD, zakladno, jako takovej posilovej spoj, přesně vám neřeknu, ale pokusím se zjistit, když tak, co přesně to jezdilo. Takže našel jsem kousek lístku, můžu vám aj ukázat, že tento označovač je zcela funkční. A jak vidíte, označil. A je to tady kompletně vybavený, včetně i nějakého tarifního pásma a ceníku, informací o tarifu a samozřejmě přepravní podmínky. Ty nerad někdo respektuje. A nebo je zase zná až moc a vykládá si je blbě. Takže to by asi tak bylo o tom vozu všechno. Ještě tak pro zajímavost, když se to bralo teď si nemůžu vzpomenout na tu společnost, ale z Bodosu vlastně, toto je ex-Bodosák, tak to samozřejmě vůbec netopilo. A nakonec se zjistilo, že ty radiátory jsou úplně dokonale zasekaný prachem. Takže i kdyby to byla záložka vlastně, ty radiátory jsou dole v kufrech. Já vám tam hodím fotku, jak to asi tak vypadalo. Jenom by mě zajímalo, jakým způsobem to kdy topilo. Jo, jinak je to prostě na generálku. Mělo by to jezdit linku, ale chce to prostě udělat kde co. Má to tedy klimu, takovou tu maličkou. To znamená, že tak dvě řady dopředu, dvě řady dozadu si prostě užijí chládku. A ten zbytek prostě bohužel asi trpí a trpí. Takže jelikož tady za chvíličku budeme mít dětičky, tak to nadrážíme. Můžete si poslechnout klasický zvuk Irise při startování. Bez nejmenších problémů. Ráno to bylo horší trošku. Bylo minus 7. Takže zapneme oběhovku. Topení do vozu a pro sebe. Nejhorší na tom všem je teďka, že jenom popojíždíme a pořádně ten autobus nezahřejeme. Jak teplotu vody, tak prostě ten interiér. Začne foukat takový ten teplej vzduch, cítíte teplo kolem sebe, ale všechno kolem je úplně totálně zmrzlý, takže žádná příjemná šichta to dneska není.
usazený a všechno? Prosím? Máme to usazený? Jo, sedíme, už se nikam nestěhujeme. Nabíráme ještě někoho, asi ne, že? Ne, pokud od vás, tak mě nikoho. Mhm. Budu sedět každej po jednom. Musíme zde hledat, aby se být nejvíc, ale ještě lepší.